Oběd je často vůbec to největší jídlo dne. Pokud se dítě stravuje ve školní jídelně, má dané jídlo teoreticky vzhledem k věku dítěte přesně předepsané zastoupení bílkovin, sacharidů, tuků, tedy veškeré energie. Důležité je plánovat si jídlo ve školní jídelně tak, aby i v týdenní skladbě bylo pestré a nestalo se, že si opakovaně objednáváme těstoviny jen proto, že nám chutnají. Děti by se měly učit skládat týdenní plán jídla, buď s učiteli, nebo s rodiči. Jídlo je složené podle školních norem a sportovci by měli mít i o něco více, nebo alespoň celé jídlo opravdu sníst. Na správné složení je ale třeba pamatovat, i když oběd připravujeme doma. Oběd splňuje i požadavky na pestrost stravy pro mladého sportovce a završuje první polovinu dne. Oběd má dva cíle. Doplnit energii, kterou mladý sportovec vydal během dopoledne, zejména pokud byl tělocvik nebo dopolední trénink. Další funkcí oběda je dodat tělu energii a živiny na odpolední část dne, kdy kromě školní výuky musí sportovec často zvládnout přejezdy na trénink, trénink samotný a večer ještě školní povinnosti. Proto je oběd velmi důležitý. Je nutné ho nevynechat a dodržet správné složení. Nepřejídáme se, protože odpoledne nás před tréninkem nebo zápasem čeká svačina, která energii opět doplní. Většinou je oběd složen ze dvou nebo tří chodů. Prvním chodem je nejčastěji polévka. Ta je nejen zdrojem tekutin, ale i rozpuštěných aminokyselin z masa, které jsou stavební součástí bílkovin ve svalech i jinde v těle. Dále obsahuje zeleninu jako zdroj vitamínů a vlákniny a třeba brambory nebo rýži jako zdroje škrobů, tedy energie. Jako první chod může být například kuřecí nebo hovězí vývar nebo jakákoliv zeleninová polévka. Hlavní jídlo by mělo být rovnoměrně rozdělené na třetiny. Jednou třetinou by měly být bílkoviny, druhou třetinu by měla tvořit příloha a třetinu talíře by měla doplnit zelenina. Hlavní jídlo musí vždy obsahovat velkou porci masa nebo vajec, tedy kompletních bílkovin. A to zejména u dětí v pubertě, když rostou. Občas je možné zařadit i bílkoviny rostlinné, jako tyto luštěniny. Fazole, hrách nebo tofu, což jsou neúplné bílkoviny. Podle toho, jak brzy odpoledne je trénink nebo zápas, vybíráme i druhy masa. Pokud je trénink brzy odpoledne, je vhodnější maso bílé. Kuřecí, krůtí, králík nebo ryba. Pokud je trénink později odpoledne, je vhodnější maso hovězí nebo libové maso vepřové. Vaření či dušení masa je zdravotně prospěšnější úprava, ale pečení či grilování nám často víc chutná. Zjednodušeně, raději si dopřej přírodní řízek než obalovaný a raději krůtu než vepřové. Součástí oběda je i příloha, která nám dodává energii. Nejvhodnější jsou brambory, rýže, případně těstoviny. Naopak knedlíkům, zejména houskovým z hladké mouky, by se sportovec měl spíše vyhýbat a konzumovat je jen občas. Určitě bychom je ale měli vynechat před tréninkem nebo zápasem. Sice nás zaplní, ale nedodají nám moc energie. Velmi vhodným doplňkovým chodem, zákuskem, je ovoce nebo ovocný salát. Dodá nejen vitamíny, ale i energii pro pokračování náročného dne. Sníst ho můžeme klidně těsně před obědem. Dát si můžeme také ovoce kompotované, ze kterého energii získáme rychleji. Není vhodné ho však jíst každý den, protože bývá přeslazené cukrem. Součástí oběda by měla být vždy alespoň jedna sklenice vody, protože tekutin sportovec potřebuje opravdu mnoho a jejich nedostatek vede k únavě a pocitu vyčerpání. Nezapomeň, pít až když přijde žízeň je pozdě. To tělo už říká, mám problém a nefunguji naplno. Pij tedy průběžně po celý den i během oběda.